Zdravím, dámy a páni, dalšího dílu Remafy 1 Remake. A naposledy jsme dokončili nabídku, která se neodmítá, a dnes budeme pokračovat. Kapitole s názvem Prchlík. Po té noci se Salieriho lidma jsem se vrátil do práce. Jak to šlo? Ale bylo to jiný. Jako drožkář člověk stráví spoustu času s vlastníma myšlenkama. I s myšlenkama jiných. Hej, řidiči! Ano, madam. Jezdíte nebo se jen poflakujete? Jezdím, madam. Vždycky jezdím. Tak jo, jdeme odvést jednu paní. My uvidíme. Tak kam to bude? Kostel u svatého Michala a rychle. Opatrně, prosím. Já vždycky jezdím opatrně. Tak to budete první. Všechno bude v pořádku, madam. Jeď opatrně a respektuj zákon, to je náš hlavní mise, jakoby. Takže kostel? To už je neděle. Všímejte si prosím cesty. Madam nějaká nevrlá, si myslím. A tady doleva. Že jen si zatru. Co koukám, vůbec nestresoval, tyjo. A jsme tady. Zastavte mi tamhle, u parku. Jasně, madam. Pohodička. Tak prosím, svatý Michal, máte to za 30 centů. Místo dýška vám dám radu. Přestaňte kouřit v autě. Měla jsem pocit, jako bych seděla v popelníku. Jasně, jak si madam přeje. Tak to jo. Že prohledej ulice Lost Heaven. Okay. Tak abych splašil další jízdu. Ale máme někoho. Za náma. Tady otočíme. Jedem. Tady doleva. Taková ta červený, teda bílej kosoč, to bude tady vpravo. Tak kam to bude pak? Galerie, a prosím. Galerie a rychle. Rychlost není problém. Galerie a rychle, prosím. Užívate tak. Vám? Co je vám potom? Nic, jen přeptám. Platím vám zařízení. Koukněte se na ně. Problém s touhle krizí je, že z lidí dělá lenochy. Dala jim snadnou výmluvu. Jenže práce prostě není. Práce se najde vždycky. Jiný člověk musí hledat. Je mi to jasný, máte na pilno. OK. Já tu no hospodářskou krizi tušil. Prodal jsem ještě před krachem, netuší. Takže jo, můžu mít na pilno. Je to fuška? Trávit den koukáním na obrazy? Mám tam obchodní jednání s kolegou. Ne, že by vám do toho cokoliv bylo. Jestli si někdy najdete skutečnou práci, možná pochopíte. Do té doby se ale věnujte řízení. Jo, jo, jasný. Takže galerie. Měla být už kousíček. Tak, takhle. Já to vezmu krásně doleva. Do Saitama. Tak.
A myslím, že to jako verie to s Jan, úplně s klidem. Zastavte před galerií. Pohodě. Díky, tady máte 50 centů, tak ať se vám nerozchutálí. Okay. Budu se snažit. Doky, doky. Nemáme dalšího vpravo? Každá jízda na ovno. Tak snad se další. Hoši, ale... Řekl bych, že tady moc čumíte. Až na sračky. Já od pěti dělám. Na co se ale vymluvíš ty? Na chlást. To mi došlo. Kam pojedem? Malá Itálie, 21. ulice. OK. Ale já policajtům neprásknu, co ti smrdí z huby. A ty budeš mlčet, kdybych někde trochu přidal. Platí? Platí. Dneska dobrý, Lito? Víceméně. Ale mohlo by toho být víc. Kdo má dneska prachy na taxík, když se celý trh složil a všechno šlo do hajzlu? What the fuck? Ta kara se spala přímo přede mnou? Co to byl za úlet? Co dělám? Ožralů cajti vidím spousty. Jdou jenom po těch, co s tím kšeftujou. Já je viděl jít i po lidech, co s tím nic neměli. No jo. Když si myslíš, že z tebe něco vytřesou, najdou si cokoliv. To je jasný. Tohle město je skorumpovaná žumpa. Tak naše vláda. A těž se skorumpovaná. Tohle je odraz dnešní doby určitě. Tak. Tak jsme tady. Zastav mi tady na rohu. Tak, jsme tu. A hele, bratranec má za rohem stánek s kafem. Řekni mu, že tě posílá Lucio a dej si voraz. OK. Díky. To bych mohl. Yes. Jak se vede, kámo? Pamatuješ si na mě? No? Pan Morello má trochu vztek. Salieriho gorilám se nepomáhá, víš? Teď ti budu muset rozbít držku, abys nezapomněl, kdo má tohle město pod palcem. Připrav se, že nějakou dobu nebudeš chodit. Koukni na něj, netušil jsem, že nám to tak zpříjemní. Tak za ním. OK, takže si zaběháme. OK. Mále mě trefil. Trošku parkouru tady. Uhněte dámy a pánové. Honí mě grázlové. Čeká na druhém konci té uličky. Je, takže tudy. Hopla. To je těžký... Těžký parkour. Co pane, co tady tak skrčíte? Jak se vede? Dino, Lou, chcete něco do novy? Ne, jen si.
chceme promluvit s tím taxikářem, to je celý. Fakt, jo? Jo. Hele, je to Donův oblíbený řidič. Takže jestli mu něco chcete, řekněte to mně. Jo, takhle. Kámo, my odsud rozhodně nepůjdeme s prázdnýma rukama. To taky můžete odejít rozmrdaný na sračky. No dobře. Tak se mějte, hoši. Pojď, Lu. Díky. To nestojí za řeč. Pojď, zajdeme za Donem. Donem Salierim? Jo. Tohle ho určitě bude zajímat. Takže jsme zvládli další kapitolu, jen byl uprchlý, to už je druhá kapitola za náma. Žádný doufám, že se vám dnešní kapitola líbila, musím olejkovat, že jsem komentář přizvěl na těchto přátelé a ještě další kapitolu.